Dobrý den. Počít. No, tohle je prostě nový video. Takže čau, vítejte u nového videa a tohle bude Touch My Body Challenge. Jo, přesně tak. Takže nesmíš podvádět, jo? samozřejmě točí, jo. No, asi tak. Známe se. Takže může být na to, kdo začíná? Tak, Jo, počkej, vy asi možná nevíte, o co jde, že jo? No, on vám to Tomášek vysvětlí. no, takže ten jeden má prostě zavřené oči a ten druhý dá ukazováček třeba. A co to je? Prdel. Ne, je to můj prst. Dobře, no. Takže jste Pojďme to vysvětlili a teď jdem na ostro. Takže začínáš. Každý má do pokusu, takže zavři oči. Máte špatně! Co to bylo? Takže je to 1-0. Vyhrává to lepší. Jo, dobrý. Ale fakt zavřel oči, pravda? Jo, dobrý, máš. Co to je? Ještě jednou. Zavři nebyl kytatu. Tvoje svaly. Ne. Já jsem špatně. A co bylo to tady to? Ty to jsou, to je svaly, tady to jsou svaly. To jsou to špeky. Tady to. Kolik? Žila. Takže Žila. jedna. Takže jdeme. Loket. Poprdala. A fakt brácho nekoukej, prosím. Já jsem tě viděla, jak ty ho koukat, to nedošlo. Je to 2-1. Tak jo. Mě to koukáš nepustilo. Nekoukám, přísám. Brácho, fakt. Přísám, že nekoukám. To je tady. Jo. Počkej, kolik je to? Je to přesně 2. 30. 1, 30. Teď. Jo. Počku, no, takže teď se drž. Hej, kamša. Já nevím, čekej, vykoukej se. Ještě jednou. Nekoukej. Ještě jednou, přisám, nekoukám. To je nějaký chlupatý. Je to mezi obočím tady. Jo. Takže teď já a je to 4-3. Nekoukej, fakt brácho. To se nám to ukazuje. Všechno. Jedno, já se odpustím. Tak nekoukej, jo? Nekoukáš, nekoukáš. Au. Ty mě začím to no, Ale fakt nekoukám. au, nekoukám. A přestaň koukat. Dobrý, no, tak vyhraj, půjdu. To je tady? Ne, A kde to bylo? tady. Takže já už mám 5. No, takže zbírá. Já jsem víral. Čau, brácho, my se známe.
No, tak. Vyhrál Po jsem. dlouhý době vyhrál Tomáš. Ale dobrý. No, takže my se s vámi loučíme. A ty běž na to, na teď. Čau.